Ke mně. No se! No! Ty vole, ke mně. Ke mně. No se! Sedni. Ke mně, pojď. No se! Výborně. No se! Super, ano. Super. Ano! Super! No se! Ano! Super! To je dobře, jo? To je ono. Jenny. Ke mně. Ke mně. Pojď ke mně. Ke mně. Super. No se! Sedni. Ke mně. Pojď, ke mně. No se! Super. No se! To je dobře, ano. No se, to je ono. No se. Super. To je ono. Výborně. Sedni. Sedni. Staň. Ano. Super. To je ono. Ano. Sedni. Sedni. Ano. Staň. Ano. To je dobře. Výborně. To je dobře. Sedni. No se. Super. To je dobře. Sedni. Sedni. No se. Super. Ke mně? Ano. Ke mně. Ale, ke mně. Super. Ano. No se. Super. No se. Super. To je dobře. No se. Ano, tu je ono. Super. To je ono. Ano. Výborně.